7 pravidel, která změní tvůj život za 30 dní. A ne, tohle není vtip. Dokoukáš to až do konce, protože 7. pravidlo ti vystřelí mozek. 1. Vstávej dřív. Ne o 5 minut, ale o 1 hodinu. První hodina je jen tvoje, nikomu ji nedáš. 2. Smaž sociální sítě na 30 dní, nebo si nastav časovač na 20 minut denně. Získáš zpět 100+ hodin. 3. Piš si 3 cíle každé ráno a čti je nahlas. Tvůj mozek je začne uskutečňovat. 4. Studená sprcha každý den, i 30 vteřin, a budeš silnější než 99% lidí. 5. Nejes po 19. hodině. Tělo se restartuje. Spánek, energie, nálada, všechno vystřelí nahoru. 6. Říkej ne každému, kdo ti krade čas. Nikomu nic nedlužíš. A teď 7. pravidlo. Každý večer si odpověz na jednu otázku. Co jsem dnes udělal, abych byl na sebe hrdý? Pokud odpověď není, zítra to uděláš líp. Dokoukal si až do konce, pak patříš mezi ty, kdo mění život. Nejen koukej, jednej. Dej like, pokud jsi připraven začít zítra. Odebírej, bude to ještě tvrdší.